Nazdar chlapci, dneska jedeme na výlet na koloběžce. Jsem chvíli přemýšlel, jestli udělat výlet na motorce nebo na koloběžce. Ale na koloběžce ještě nebyl, podle mě. Ty vole, co to je tady? Fuj. A na koloběžce to bude zajímavější, protože ta ještě nebyla. A za druhé na cestách je spousta zábavy s koloběžkou. S autama, s řidičema, s lidma. A mám asi tak... Ty vole, tady fouká. No tak tady hodně fouká. No tak snad uslyšíte něco, no uvidíme. No mám asi tak dvě nebo možná tři místa, kde bych se chtěl podívat. Tak uvidíme, jestli tam dojedeme. A vzal jsem sebou ještě jednu kameru, tak možná budou nějaké pěkné záběry. První místo jsme dojeli. Tak. Tohle jsem tu objevil včera, jsem vůbec nevěděl, že tu je něco takového. Hele, tam vidím auto. Tam se dá jet ještě. To musím prozkoumat. No ale tady jsem se chtěl porozhlídnout. Takže... Vytáhnem droníka. Tamto auto nevím, počkáme chvilku, když tak. Byste nevěřili, kolik lidí má strašný problém s dronama. No tak mají strach, že jim někdo bude točit třeba pozemky nebo tak, že? Tak uvidíme. Tak, ovladaček. Ale radši počkám, než to auto odjede od tam a nejsou nějaké keci. Tyhle, to je titěrné, mám vždycky strach, že se něco stane s tím. Tak, to by bylo. Jaké baterky, věcičky. Ale tu je nějaký Antoníček. Tady bych si mohl klidně dobít tu koloběžku, že? No tak asi vás zajímá, na čem jsem přijel, že? No tak mám takovou koloběžku. Je to tam městská, ale upravená, no. Že jsem tam dal odpružení, přidavnou baterku, nějaký zavazadelník a takové věci. No nějakých reálných 60-80 km se dá na tom najet. A s tím odpružením už to je takové i třeba i tohle jde přejet normálně, takovéhle. Takovýhle nerovný terén, no. Ale super, já jsem ji koupil za pár korun. Vlastně jsem ji sehnal za 6 000.
No, toto odpružení je z Číny, to stalo asi 12 stovek. A to přední jsem teda koupil Origo u nás. To Moriny, nebo jak se to jmenuje. Už jsem to zapomněl, ten název. No tak ten stál, myslím, že 2, 2,5. A baterka 5 000, no. Ale ta baterka je takový základ, no. Těch, jak oni tam píšou, ona totiž originál, ta koloběžka má dojezd 65 km nebo kolik. A to je úplná blbost, to ujedete tak 30. No, takže teď to má reálně s tou druhou baterkou těch 60 až 80, no. Když jezdíte po rovinkách, stezky jenom a tak, rozumně, tak to ujede klidně 80, možná i víc. Ale když jezdíte tak, jak já, všechno tohle, kopce, jo, mám hodně kopcový ty vlastně, kopcový ty okolí, takže já bohužel musím, nebo najezdím vždycky méně, no. No, auto nevidím. My jsme mohli zkusit toho drona, že? No, nemám dobrý pocit z toho, že začalo docela fakt hodně foukat. No. Vždycky, když vytáhnu drona, tak začne foukat vítr. Ale musím to vyzkoušet. No. Nefoukej. Ty mrcho. No, vyzkoušíme. Kde ho dáme? Tady máme krásnou plochu na vzlétnutí, ale na přistávání už to bude horší. No, to šlo. Jo, zapnout. Co se děje? Neletí to. A, už to letí. OK. Oh. Vypadá to, že je v pohodě. Uvidíme, když vyskočí nějaké upozornění. Tak to pak pořeším, no. Kolik máme metrů? 25. No ale háže to s ním pěkně, no. Tak, zkusíme nějaké videjko. Ne, to nechci. Já chci video. 4K. Jo, to by šlo.
Nevím, jak vy chlapci, já valím domů, ty vole, kose jak prase. A párkrát nám je kaplo. Takže mi to počasí úplně nevyšlo. Ale ještě něco natočím z cesty domů. Jde nějaký nakloďok. Tak, hura domů. Teď to bude dlouho z kopce. Ty vole, prší. Jsem si totiž vzal i sluneční brýle, tady. Já jsem si říkal, ty vole, sluníčko leze, bude horko, vole. A hovno, je kosa jak prase, vole, a fouká vítr. Takže ani nevím, jestli je něco slyšet. No nic, chlapci, dneska to nevyšlo podle mojich představ. Tak příště to snad bude lepší, fakt se to počasí hodně pokazilo. Bylo tak o minimálně 7-8 stupňů víc ráno, když jsem vyjížděl. A moc to nevyšlo. Ale něco málo jsem natočil, no tak. Aspoň takhle, ani ten pokec tam moc nebyl, protože vítr úplně šílený, ty vole. To asi nevím, no. Takže se mívejte a když tak pokecáme zase jindy, jo? Čus.